Pojď. Trezor. Eva a Vašek. Ty pičo, to jsou prachy, vole. To neumíte lidi. Tak se vydělává. Kurva, kam já to schovám do píči? Ne, do píči ne, to jsem nemyslel. Ježíš, lidi mě tak svědí prdel. Tady do vazy to dám. Čus, pičo, dej mi to, ale. No, to jsem zvědav, kam to dáš ty? Pod postel chuju, nevidíš? No, pod postel, tak to ne, na to zapomeň. Dávej to sem, ty zmrde. Špecku? Nechci, dívej, do knížek to dáme. No, nikdo to nenajde. To je co nápad, viděl jsi to, jo? Kurva, já tě nějak překonám, ty chuju. Hovno. Mám to, Šulíne. Kam jde ten chuj? Čuráku, vrať se. Čest, zdram. To je debil. No dobré, aspoň si to nechám. A koupím za to chlast a ožeru se. Možná se jí zhulím, no. Ty pičo, no. To je něco. On se vrací ten chuj. Pičo, pojď sem, dělej, pomož. Ježíš, co ty to... No trezor, to je nápadochu. Nečma, pomož chuju. Tak jo, jdem. No, tam dám to. A pojď, jedem. Uhni za roh, blbče. Ne, neboj, to je dobré. Pojď, pojď. Dobré, jak chceš. Pojď, pojď. Doleva víc, doleva. Uhni ty chuju, jinak do tebe fakt spalím. Neboj, to je v klidu. Jsi vlevo, vlevo. To je Šulín. No a je to v prdeli. Au! Já ti říkám, že tam nemáš chodit, ty šuldo. Moje hlava. Tak promiň. Běž, prosím tě. Pojď, postavíme stolek. Kurva, židle jsou v piči. A židle jsou dobré. Stolku chybí noha, to je co? No. Něco pod to dám, dívej. No, už to stojí. Tak, Už ti stojí ty prase? ne, neboj. I když mohli bychom to dát večer do řití. Dívej, to Prázdné jak otevřu. děti. No, dobré. Kam to dáme, kurva? Mám to. Kam? Tu. Tak dobré, já tě jdu zabít. Ne, tebe ne, neboj. Naznačíme to. 13 vlevo, 18 vpravo. Dobré. Kam to dáme ale? Já bych to dal do zdi. Ty byliš prdel. Ne, ty jsi tam nakreslil autíčko, ty chuju. Aha. Tak tu ne, tu ne. Tam ne, tam určitě ne. Dej to pod obraz. Dobré, tu tež ne. Pod obraz říkám. Tak, dívej, Mona Lisa jde do řití a dáme tam trezor. Dobrá, dobrá. Vidíš, mám to naznačené. Ale je to dost křivo. Jdu. Tak, já donesu to. Práce mi jde pěkně od ruky. No, ty jsi taky šulin na praci. To vydělávat ty prachy. Já. Dívej, jo, dám tam pisek. Nejdřív tam dám pisek. Trčí pisek do huby, blbče. A ne, pisek zechču to vodou. Trochu cementu. Tak. Zechču to vodou. A mám to hotovo, co ty? Já se s tím seru do píči. No, pěkná dírka. Hej, ať se ke mně doláš, ty chuju. Pomož mi, chuju. A hovno, to bych dal sám, vole. Ty neposiluješ, za to já. Zvedám činky každý den u Ladíka ve fitku. Ty vole, to nedáme hodin dva. Pozvem Arního, dívej, já jdu pro něj. Jsi jste naopak. Jsi fakt šulda, hej. Aha, tak čekej. Ještě jednou. No, teď to vyndej. No, ty jsi Arnold. Tak pojď, 3, 2, 1, jo, je to tam. A je to tam. Je to Tak, tam. a můžem. Surfovat. Jedem, házej to tam, já budu házet cement, ty cihly. Ne, Ale jo, ani napad. dívej, už to máme. Už jsem jednou říkal, že ne. Tak, teď dej klíč, otevřem to. Klíč. Ty že v piči. Jo, nejdřív ty prachy musíme najít vlastně. Kde je kapusta? Do knížek jsem to dával, tak tam musí být ne. Ne. Najdi to. Ježiš, ty seš prase. O, No, konečně. Tak, dej sem klíč. Klíč. co? Jaký klíč? Tam je klíč, máš ne? Ne, Máš ho? ne, Dělej. ne. Ti dám také ne.
Ne. To není klíč, ty pičo jedna. No co? To je ten klíč za strany. Serem na klíč, otevřem to vrtačkou. No, to jsi tomu dal, ty chuju. Teď máme díru ve zdi. Je na mě, já to šroubováčkem udělám, já jsem přece Mission Impossible. No, to znám to tvé Mission Impossible. No, a je to v říti, teď jsem mohl... Uhni, já tam hodím granát. Dynamitem nesi, debil? Proč ne? Hej, tak jo, to bude pěkná dírka. Schovej se!